Jmenuji se Petr Pinhart, před 60 lety jsem tady začal studovat a učit od roku 62 a pak jsem měl dvě velké pauzy, zcela unikátní. Ta jedna, když jsem byl úplně dole na okraji společnosti a ta druhá, když jsem byl úplně nahoře. Tak v těchto dvou pauzách jsem právnickou fakultu chtě nechtě musel opustit. A teď jsem se sem vrátil z politiky, protože jsem chtěl být v kontaktu se studentama, poznávat je, hledat talenty mezi nimi, no a něco jim snad i vštípit. Pane docente, vy jste dneska učil tady svůj seminář, který vedete už vlastně od roku 94, se nepletu, na právnické fakultě Univerzity Karlovy, kde vlastně učíte předmět, který se jmenuje Přechody k demokracii. Když jsem byl na debatě s vámi, tak vy jste vlastně říkal, že jste tam přidal přízvisko taky od demokracie. Je to přirozený souboj, je to přirozená cesta? Tak, že bych to tušil, to jsem netušil. Ne, já jsem to ještě do toho názvu nedal, ale mluvím o tom s těmi studenty. No tak teď budeme probírat polský a maďarský příběh transformace a to teda evidentně je, obávám se, že v obou případech proces, který se v jednu chvíli zastavil a začal se vracet zpátky nebo někam jinam. No, ale máme taky úspěšné příběhy transformace. Včera referovali studenti o Chile a o Tajvanu z odlehlých konců světa a z docela teda tvrdých autoritářských režimů se podařilo za pár let dát dohromady funkční demokracii, takže já nemůžu být pesimista, to bych asi takový předmět vůbec nevypisoval. Jak ten předmět vlastně vnímají studenti za tu dobu? No, tak oni se tam hlásí, ti, kteří mají o to starost. Tady je 650 studentů v jednom ročníku a na tom mém semináři, který je nazván vědeckým, já jsem to tak nenazval, tak jich je tam 25, takže to je výběr. To jsou lidi, které to zajímá. Potvrzuje se mi, že nejenom zajímá, ale i trápí, takže jsou jako bych řekl, angažovaní v tom, jak důkladně často tu látku nastudují. Jsem s nima velmi spokojen. Právě, jestli se třeba neproměnil, nechci úplně říct archetyp studenta právnické fakulty, ale jste tu dlouho, jste vlastně dlouholetý pedagog, tak jaký jsou dneska mladí právníci, mladí soudci, nastávající advokáti? No, studenti jsou dneska tady na této fakultě, dokonce i tady. Protože toto je vždycky fakulta konzervativní, opatrná, spíše doprava než doleva. Tak tady se něco děje v posledních letech. Vzniká tady spousta akcí, přednášek, debat z politiky. To tady dřív nebylo. Takže už i právnickou fakultu to zneklidnění zasáhlo, což je dobře. Myslíte si, že to zneklidnění platí pro celou společnost? Že celá společnost je určitě něčím zmítána? No, já nechci opakovat banality, je prostě zaskočena tím, jak hluboce je rozdělena, jak hluboce je polarizována. To jsme nikdy nezažili, nikdo to nezažil, aby jsem se s blízkým přítelem, se svou dívkou, se svou babičkou dostal do takových sporů, které zpravidla nemají smírné řešení na to. To je novum, z toho jsme všichni v šoku. A není to důsledek takového toho citátu, které vlastně říká to, že politika je vlastně o hodně vytváření imaginárních nepřítelů a není to vlastně jenom reakce na to, že... To je pokušení politiky. Kdyby toto byla vždycky politika, tak už jsme se dávno všichni vybili. Toto je pokušení, před kterým
slušní lidé, hodnotově pevní, prostě, kterému se vyhnou. Je to to nejsnadnější, co můžete udělat. Opatřit občany pocitem ohrožení, obklíčení. To máte vždycky k dispozici, ale ne vždycky je to použito. A myslíte, že ty lidi, kteří používají takové zastrašování, že si uvědomují, že to vlastně má ten negativní efekt na celou společnost, o kterém jsme hovořili? Má to pozitivní efekt, protože oni mají větší a větší moc. Když v politice nemáte zábrany, tak budete používat těch nejhnusnějších metod. Budete prostě nepřítele budete kreslit většího a většího. Když nemáte tyhle vnitřní zábrany, tak no, pak ještě jsou instituce, které by mohly brzdit tuto vaši politickou orientaci, ale ukázalo se mnohokrát, že jsou slabé proti demagogům a lidem s charizmatem. Je charizma největší zbraň toho politika? Charizma nemusí být použito k něčemu zlému. Může být použito k dobrému i ke zlému. To není, to je prostě cosi. Charizma je cosi nedefinovatelného a jediné, co se o tom dá říci, že někdo to má a někdo to nemá. Nemusí to mít úplně všichni, můžete to mít k dobrému a používat to ve jménu ušlechtilých cílů a můžete toho taky zneužít. Ale musíte vědět, že to je latentně velmi nebezpečná zbraň. Spousta lidí vůbec netuší třeba, že charisma má, a teprve když vylezou tady na ten pátý schod a osloví publikum, tak najednou zjistí, ejhle, oni mě poslouchají, oni nesejmou oči z mých úst, no a pak zjišťujete, že to máte. Jaká je vaše úloha na téhle právnické fakultě, kdybyste ji měl definovat? S čím přicházíte ke studentům? Zbuzovat zájem, zpochybňovat jednoduché jistoty, budit v nich starost, zvídavost, ochotu oponovat autoritám, včetně mě, nebát se přijít s jiným názorem. To na těch seminářích si můžeme dovolit tohle ty ctnosti pěstovat, ale už ne na velké přednášce pro kolegium maximum, tam už těžko. No tohle to je moje úloha. To, co dělám nejméně rád, že jim vysvětluju, kdo to byl Antonín Čvehla, třeba. Že oni to nevědí. Tím musím ztratit mnoho času. Mou úlohou by bylo je prostě udržovat v neklidné zvídavosti a zvídavém neklidu. Když srovnám tu zvídavost za minulého režimu a dnes, vy jste vlastně pomáhal dostávat do Čech z Polska knihy, samizdat a další tiskoviny. Dnes těch informací mám pocit, že jich je strašně moc a najednou plavete v moři nekonečných informací. A jakým způsobem vy si máte vybrat tu správnou, nebo tu, která vás aspoň navede někam dál? To je taky velké téma. Já jsem dospíval v časech, kdy jsem se pohyboval tady po ulicích, v knihkupectví, v hospodách. A vždycky jsme začínali, hele, slyšel jsi, viděl jsi ten film, četl jsi tu knihu, co říkáš tomu, co napsal Ivan Cviták před týdnem v Literách. Všichni věděli, o čem se mluví. Všichni jsme zhruba četli, dívali se na to tež, takže jsme si mohli pořád naše názory konfrontovat. A já se dneska zeptám, prosím tě, četl jsi toho? A on říká, cože já? Já říkám, no přece to toho Bělohradského předevčírem. Kde? Jo, to já vůbec nevím, že to existuje. No,
To je nějaký server, to já vůbec nevím ani na to, aby to četl. To je hrozný, že si, že nemůžete, nemáte příležitost si korigovat své názory. Něco na těch sítích děláte, já tam nejsem, já se toho bojím. Ale tam se zase mluví o bublinách, že tam vás to naopak utvrzuje v tom, co už víte. Přesně tak, ale tam to začínalo vlastně jako otevřená platforma. No, tam bylo tam pár lidí. To je naprostá degenerace a to je katastrofa teda. To je zase ještě horší, než když s někým mluvím a ptám se na to, jestli to četl a on neví, o čem mluvím. Tohle je ještě horší, že se pořád ujišťuji v tom, že mám já, my, náš okruh, že máme pravdu. Kdo bude mít odvahu ty bubliny prorážet a pouštět se na neznámou půdu, kde lidi si myslí něco úplně jiného? To je takové pohodlné teplíčko, smrádeček, ale teplíčko. Které vyhovuje sítím jako takové. Samozřejmě, no to je... To je prostě, to je veget, intelektuální veget, co chcete. Já bych se ještě rád vrátil k tomu, kdy jste byl premiérem. S čím jste dostal, co byla vlastně tehdy vaše největší obava, když jste vstupoval do vlády? Z čeho jste se nejvíc bál? Že to nebudeme umět. To jste ani nemohli. To jsme nemohli. A naplnila se ta obava? Něco jsme udělali dobře, něco jsme udělali blbě. To nejhorší, co jsme udělali, a na co se už vůbec nikdo neptá, proč jsme se rozhodli pro zkrácení mandátu, normálně čtyřletého na dva. Občanské fórum, ještě než jsme vyhlásili volby, první svobodné v červnu 90, tak jsme se dohodli po úplně absurdních debatách, že ten mandát bude jenom dvouletý. Tím jsme se předem odsoudili k porážce, protože za dva roky nemůžete udělat vůbec nic, jenom věci prostě rozmontovat a začít kreslit nějaké plány. Ale dneska každý přece usiluje vládnout nejméně ty 4 roky, nejraději 2 mandáty. Úspěšným premiérům se to daří 3 mandáty, 12 let, to už můžete něco udělat. A my jsme na začátku, protože jsme postrádali jakýkoliv tah k moci, neměli jsme to puzení k moci, které by asi normální politik mít měl, tak jsme si prostě zkrátili mandát na 2 roky. Takže spoustu věcí bychom dokázali dodělat, kdyby jsme měli víc času, třeba privatizace a la Škoda Mladá Boleslav. Tak to se povedlo. Takový seznam, ale měli 35 podniků, které by dobře zprivatizovány, táhly prostřednictvím subdodavatelů většinu českého průmyslu, ale my jsme prostě museli v červnu to odevzdat 92 vládě Václava Klause a ten všecka, ta rozjednaná jednání zrušil. Tatra Kopřivnice, to mohl být stejně prostě vzorový podnik jako Škodovka Mladá Boleslav. Tam klečeli před branou Mercedes, ale my jsme to nestačili dojednat a byly volby, konec. Ale... To je hrozný. Když to ještě zhodnotím, tak vy jste vlastně odešli jako jedna z mála českých vlád s čistým štítem, bez korupčních skandálů. Jo, ano, nebudu si nic vymýšlet. Byli jsme lidé, odpuštěním, kteří jsme se nějak v té minulé době asi osvědčili, věděli jsme o sobě, o svých kvalitách. Museli jsme lecos vydržet, takže to se to jinak vybírali členové vlády. Pak už vždycky to byli voliči a šéfové stran a hledali lidi nejenom schopné, ale i ochotné, přizpůsobivé. Ten první výběr
byl naprosto atypický. Pane docente, mě by zajímalo, co děláte ve volném čase, když neučíte na právnické fakultě. Já nějak mám pocit, že volný čas a moje pedagogické, autorské povinnosti nějak splývají. Já taková chvíle, kdybych si řekl, nemám do čeho píchnout, to snad ani neexistuje. A je to asi špatně, protože měl bych mít, když jsem byl starý jako vy, tak jsem hrozně rád fotografoval. Hodně jsem chodil po horách. To jsme pak ještě i s rodinou, když byly děti malé. Jo, jezdil jsem šíleně stopem, úplně posedle. Měl jsem deník a tam jsem si psal své rekordní cesty. Třeba Praha, sovětské hranice, bez přespání, jako v jednom kuse. Trvalo to teda 3 dny. No, tak to jsem dělal, úplně jiné věci než teď. Až do listopadu jsem se mohl věnovat i takovým to, jak vy říkáte, koníčku. No a pak už nikdy ne. Je, jak jsem rád chytal ryby, naučil mě to jeden chlapík velmi dobře. Od té doby, od listopadu, jsem neponořil udici. Ale stalo to za to, od listopadu? Ne, určitě toho nelituju. Člověk nemá moc litovat. Ne, nelituju.